byly vykupovány krásně ty zaujímavé železnice. Tady na Hamburku mě jezdila samozřejmě paní Zušková, protože byla její práce obstarávání těch nákupů. No a jak už jste viděli v tom filmu, nedali se teda zpracovávat tak, jak byli vkusy pod tím tvarem, ale museli se rozbíjet. A byť jsou teda zesnětěny, tak to bylo velmi pracné. Jeden ten způsob, který jste viděli, tedy kdy byla zavěšená palice, měla háček, nebo vysela se na řetěz a uložení toho nákupu a konfliktu, tak tenhle způsob se prováděl právě tady u nás. Ale v ostatních hlavech používal způsob jiný, se takový, že se postavila jakási šibenice, celý ten nákolek se vytáhl do výšky, od něj se na zem dala pak kovadlina, no a když se padal, tak se o ní samozřejmě rozbil. Jinak pracovalo se tady do roku 1950, sám Havelník Jan Dušek tady pracoval však jen do roku 1948, protože pak on byl velmi silný reumatismem, no a tak už to teda nebylo možné. Tak Míša leze na rozhlednu u Besednice. To je nějaká jiná. Je skoro taková jako na té Kraví hoře. V Novohradských horách. Tak Míša to vzdál, ani ne v prvním patře a už leze dolů opatrně. To je zvláštní, ale na Novohradkách nahoru je les, přitom je to skoro to samé. Počkejte, já jdu. Míša, jde teď dolů, až se jde Míša dolů. Tak to mi vypadá. Tak teď jsme na vrcholku rozhledny u Besednice a tohle je panoráma Slepičích vrchů. V dálce jsou Novohradské hory a takhle se točíme pořád dokola. Je tady nádherná krajina. Tak a až tamhle dozadu, tak tam je kleť. Planenský les. Planenský. A Kája leze na rozhlednu taky. Vylezla, ale Míša to vzdal. Jdeme kolem kraviček a ty roztomile bučej. A jsou tady krásný telátka. Tolik telátek jsem ještě nikdy neviděl. A tadyhle mají telátko. Tamhle jsou telátka. Ej, co kráva, to asi není jedno, dvě telata. A tadyhle jde telátko k nám. No. Ty seš kráva. Pěkná.